Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek. Jsem rád, že jste si ke mně opět našli cestu, že jste si mě naladili. A dnes večer vás vítám u prvního pořadu z celkem 5 dílů Válka proti Jugoslávii. V časných ranních hodinách 24. března 1999 zahájilo NATO bombardování Svazové republiky Jugoslávie. Operace nesla kódové označení Allied Force, spojenecké síly. Chladná, okázalá a dokonale přiléhavá přezdívka. V roce 1999, kdy byl bombardovaný Bělehrad, byla předmětem leteckých útoků dětská nemocnice. Vojenští plánovači ji vytipovali jako strategický cíl. NATO uvedlo, že aby zachránilo životy novorozenat, nebombardovalo proto část nemocnice, kde děti pobývaly, ale za to se zaměřilo na budovu, ve které se nacházel generátor elektrické energie, což znamenalo, že inkubátory už nebudou mít energii. To znamenalo, že celá nemocnice byla pro všechny případy zničená a mnoho dětí zemřelo. Jedná se o válečné zločiny s použitím tzv. Inteligentních nebo chytrých bomb NATO. V Jugoslávii bylo cílem civilní hospodářství. Nemocnice, letiště, vládní budovy, výroba, infrastruktura, elektrárny, nemluvě o kostelech ze 17. století a historickém a kulturním dědictví země. Příčiny a důsledky této války jsou až dodnes předmětem rozsáhlé mediální dezinformační kampaně, která se snažila zakamuflovat válečné zločiny NATO a Spojených států. Je důležité poznamenat, že součástí této dezinformační kampaně byla i skorumpovaná část samozvaných progresivistů v západní Evropě a severní Americe, kteří vojenskou intervenci NATO prezentovali jako nezbytnou humanitární operaci, zaměřenou na ochranu práv etnických Albánců v Kosovu. Zásah byl v rozporu s mezinárodním právem. Prezident Slobodan Miloševič na jednáních v Rambouillet v roce 1998 odmítl umístit vojska NATO uvnitř Jugoslávie. NATO pomalu rozpíná svá křídla nad současnou rozdrobenou Jugoslávií a Balkánem do několika států, čehož příkladem je Černá Hora. Démonizace Slobodana Miloševiče sloužila v průběhu let k podpoře legitimity bombardování NATO a také k zakrytí zločinů spáchaných kosovskou osvobozeneckou armádou. Dodávala také důvěryhodnost tribunálu pro válečné zločiny, pod jehož jurisdikci spadají ti, kteří se ve jménu sociální spravedlnosti dopustili rozsáhlých válečných zločinů. Slobodan Miloševič byl zatčený a deportovaný do vazební věznice Haagského tribunálu ICTY. Tezi o spravedlivé válce zastávalo také několik významných intelektuálů, kteří kosovskou válku považovali za spravedlivou válku. Kosovská osvobozenecká armáda byla zase podporovaná jako osvobozenecké hnutí, v dobré víře podporované západními zpravodajskými službami, financované a vycvičené Spojenými státy a NATO. Kosovská osvobozenecká armáda měla vazby na organizovaný zločin. Měla také vazby na Al-Kaidu. Vůdce kosovské osvobozenecké armády Hašim Tači byl v 90. letech 20. století na seznamu Interpolu. 11. března 2006 byl Slobodan Miloševič nalezený mrtvý ve své vězeňské cele. Podle jeho právníka, který s ním byl v kontaktu, byl Miloševič otrávený. Málo kdo z nás možná ví, že přesně o 10 let později, 24. března 2016, Haagský tribunál ICTY Miloševiče zprostil viny s tím, že je nevinný v případě zločinů, ze kterých byl obviněný. Hořkou ironií je, že bývalý vůdce kosovské osvobozenecké armády Hašim Tači byl za své zločiny odměněný v roce 2008, jmenovaný premiérem Kosova a počátkem dubna 2016 pak prezidentem. Mezitím Spojené státy americké v roce 1999 zřídili Camp Bondsteel, největší a nejdražší zahraniční vojenskou základnu vybudovanou v Evropě od vietnamské války. Mezinárodnímu společenství trvalo více než 20 let, než uznalo, že se Hašim Tači dopustil rozsáhlých zločinů proti lidskosti.
V červnu 2020 byl kosovský prezident Hašim Tači kosovským tribunálem v Hágu obviněný z 10 válečných zločinů a zločinů proti lidskosti za svou roli v konfliktu v zemi v 90. letech 20. století. Nadále je Hašim Tači označovaný za válečného hrdinu. O 20 let později je už dobře známé, že válka proti Jugoslávii byla vedena pod smyšlenou humanitární záminkou a že NATO a Spojené státy spáchaly rozsáhlé válečné zločiny. Při zpětném pohledu byla válka proti Jugoslávii generální zkouškou pro následné humanitární války, sponzorované Spojenými státy a NATO, včetně Afghánistánu v roce 2001, Iráku v roce 2003, Libii 2011, Sýrii 2011, Ukrajiny v roce 2014 a Jemenu v roce 2015. Kdo jsou váleční zločinci? Hořkou ironií je, že tzv. Mezinárodní trestní tribunál pro bývalou Jugoslávii ICTY v Hágu ovládají právě ti, kteří se dopustili rozsáhlých válečných zločinů. Podle norimberské judikatury spočívá vrcholný válečný zločin v rozpoutání války. Podle Williama Rocklera, bývalého žalobce norimberského tribunálu pro válečné zločiny, útok na Jugoslávii představuje nejnestoudnější mezinárodní agresi od doby, kdy nacisté zaútočili na Polsko, aby zabránili polským zvěrstvům proti Němcům. Spojené státy odhodily nároky na mezinárodní zákonnost a slušnost a vydali se na cestu surového imperialismu v Amoku. Podle norimberské judikatury jsou hlavy států a předsedové vlád NATO odpovědní za nejvyšší zločin, zločin proti míru. Existují důkazy, že americká administrativa ve spojení se svými spojenci přijala na počátku 80. let. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.